believe it. It's so amazing. This club is heated. This spot is blazing. I can't believe it. This beat is banging. I can't believe it. I can't believe it. Hey, check it out. Začala další řada, pětistovková, pětistovková, je to první motorka z vyšších, další jako z vyšší třídy. Dolů, šli jsme zpátky a nešli jsme jakoby nějak jako dolů, díky tomu, že jsme chtěli jít, ale prostě tahle ta pětistovková řada bude obsahovat to samé skoro, co v tom čtyřistovkový řadě, takže budeme zase vejít nahoru. Takže tady jsme začali obsahem 140, taky zase suprový motor, volevej chladič, ale pozor, standardní chladič je neštelovatel, prostě odpovídat, jak se dělá 26, a povedlo se to tady, že od výroby se dal špatně do zadního tlumiče, tam dali špatně, takže můžete na zpětě je vydělat, takže tam vzadu je tlumič, měl být tlumič za 3000, tam si takže kdyby na tom nechtěl opravdu někdo jezdit opravdu závody, takže by stačilo jen dokoupit přední tlumiče, ale o tom to zase tak není, protože si dobře umíte spočítat motorku a že by lepší je rozhodně si koupit zase další model, který je odkákaný o trošku víc peněz, máte tam jakoby všechno, takže vážně říkám, zvládal ty motorky, aby se každý. Believe.